Miloslav Švandrlík Záskok Pátý prosinec se opravdu vydařil. Nasněžilo a slabý mráz udržoval bílou pokrývku téměř všude. Do krajiny i měst vstoupila poezie a všude znělo cinkání zvonků a ulice byly plné mkulášů, čertů a andělů. Potkávali se, zdravili a čerti chrastili řetězy. Andělé se unile usmívali. Podroužek dělal čerta už třetím rokem. Normálně neoplýval aktivitou, ale tohle hodlal pro přátelé udělat. Ostatně ho to celkem bavilo. Bral to jako roli v ochotnickém divadle a dost se přitom vyřádil. Měl radost, když se ho malí caparti báli. Dnes ale nastala přece jen poněkud jiná situace. Odpoledne si zlomil nohu Marek Letečka a odvezli ho do nemocnice. To znamená, že Marcela Letečková je nyní doma sama. Určitě by uvítala, kdyby jí její milenec přišel trochu potěšit. V tom byl ale problém. Podroužek musel splnit svůj závazek a obejít spolu se svatým Mikulášem Forejtem a andělem Sýkorovou nejméně sedm domácností. Porejt je rozvláčný a upovídaný, síkorová nutí děti k přednesu básní a tak z toho kouká pěkné zdržení. Navíc se podroužek důkladně začernil a udělal si perfektní masku, takže ani odličování nebude trvat pár minut. Netrpělivá Marcela z toho bude mrzutá a tak improvizovaný večírek nemusí vůbec výjít. Marek Letečka si tu haxnu zlámal třeba úplně zbytečně. Čert podroužek měl stále podrážděnější náladu. Když ho jakýsi kluk rozverně zatahal za ocas, ohnal se po něm řetězem a jen tak tak, že ho pořádně netrefil. Bylo to k vsteku. Mikuláš kráčel zvolna, jako by měl smrt na jazyku. A anděl se zastavoval na kus řeči s kdejakou nánou, Čert nedočkavě přešlapoval a podupával, ale nebylo mu to nic platné. Ale pak se přihodilo cosi nečekaného. K podroužkovi se přitočil jiný čert, ještě lépe maskovaný než podroužek. Pekelník jako vyšitý. Jsi na skřipci, co? Zašeptal nervóznímu kolegovi. Vypadá to, že bys nejradši zdrhnul. Jestli chceš, tak to vezmu za tebe a můžeš drandit za Marcelou. Podroužek sebou trhl, neboť nepředpokládal, že jeho poměr s paní Letečkovou je věcí veřejnou. Nehodlal to teď ale rozebírat, protože nabídka byla rozhodně zajímavá a stála za uvážení. No a co za to? zeptal se podezíravě. Nejsem zrovna při penězích. Jsem čert, pravil kolega. A úplně mi postačí, když svou duši věnuješ peklu. Stejně tam máš našlápnuto. To jo, souhlasil podroužek. A to chceš úpis podepsaný vlastní krví? Tuhle formalitu si odpustíme, zašklebil se čert. Už jsme od zbytečného papírování dávno upustili. Stačí, když na mne třikrát vyplázneš jazyk. To nebyl žádný problém a dohoda vešla v platnost. Podroužek opustil svatého Mikuláše a kolega se postavil na jeho místo. Anděl to vůbec nevzal na vědomí. Nadílka pokračovala a Mikuláš Forejt to rozhodně neodbýval. Byl to opravdu svědomitý člověk. U Vařechů si musíme dát záležet, zdůraznil, protože vařechovi výrazně podporují veškeré humanitární akce. Nesmíme je zklamat. Vařichovi bydleli v šestém patře a naštěstí jel výtah. Vařicha už na trojici čekal na chodbě, byl poněkud nervózní, neboť se obával reakcí svého synka na návštěvu ne právě všední. Můj synek je poněkud nervově labilní, upozorňoval světce s košem dárku a nedávno se polekal pískající gumové žáby. Museli jsme s ním dva měsíce chodit k psychologovi. Proto bych byl rád, kdyby vaše návštěva nebyla příliš hlučná a rozverná. Zejména pan čert by se měl poněkud krotit. Přítel Podroužek to vezme na vědomí, sliboval Foreid, ale náhle zpozornil. Dokonce přitom málem upustil koždárky. dárky. Zíral na čerta a potom pobouřeně vyhekl. Co to má znamenat? Ty přece nejsi podroužek. Kdo k čertu jsi, když nejsi podroužek? Proč ses mezi nás vetřel? Je to zloděj, vypískl anděl, nebo dokonce terorista. Určitě má nějaké nekalé úmysly. Čertovi se do vysvětlování příliš nechtělo. Ukažte nám občanskou legitimaci, vyzval ho Vařecha. Po případě jiný průkaz totožnosti. Tohle je krajně podezřelé. Podezřelé to bylo, ale čert si z toho nic nedělal. Pouze provokativně vyplazoval jazyk. Jenomže Vařecha si věděl rady. Na téže chodbě jako on bydlel policista Košťál. Měl hodnost poručíka a byl prý před povýšením. Vařecha ho bez milosti vyrušil z klidu a vytáhl ho na chodbu. Vůbec nevzal na vědomí to, že poručík právě předváděl své umění na foukací harmoniku. Pane poručíku, halekal Kalvařecha, máme zde falešného čerta. Každý čert je falešný, odvětil policista. I Mikuláši bývají falešní, a to vůbec nemluvím o andělech. Ale tady jde o něco jiného, skočil mu do řečí Foreid. Jako čert s námi chodil pan Podroužek a ten kam si zmizel. Místo něj máme ďábla neznámého původu. To je třeba vysvětlit. A nejde o obyčejný záskok jako na divadle? Zeptal se poručík. Tady se to stalo minulý týden. Jeden hamlet dostal žloutenku a tak ho musel nahradit jiný. Kdyby nebyl po museli by se obecenstvu vracet lístky. Tohle je daleko závažnější, tvrdil Forejt. A ani na divadle není možné provést záměnu bez vědomí režiséra. Mně se nic neřeklo. A najednou mám proti sobě čerta, který se mi ani nepředstavil. Co má za lubem? S jakým úmyslem pronikl do našich řad? Co si od toho slibuje? Komu hodlá škodit? Je ozbrojen? Chce nás použít jako rukojmí? Podle mého názoru je třeba to pořádně vyšetřit. A pak ho zavřít, usoudil anděl, aby neprovedl ještě něco mnohem horšího. Dobrá, souhlasil poručík, tedy to vyšetříme. Občany čerte, jaké je vaše civilní jméno? Jsem čert číslo 2966, představil se ďábel. Ale teď máme v pekle před reorganizací, takže se to patrně změní. Slyšíte to? vykřikl Forejt. Dělá si z nás šouvky. Především zjistěte, vybídl poručíka Vařecha, proč se chtěl dostat právě do mého bytu. Patrně měl spadeno na sejf, ve kterém jsou důležité dokumenty o akci Růžový dudlík. Kašlu na Růžový dudlík, zašklebil se čert. Stejně ho vytenulujete a pokročíte blíže ohni pekelnému. No dovolte, zavřeštěl Vařecha, to je urážka, za kterou vás budu žalovat. Z toho se nevykroutíte. Pane poručíku, odhalte ho. Tak dost, rozhodl policista. Na svatého Mikuláše se budeme chovat korektně. Občané čerté, Buď nás věrohodným způsobem seznamte se svou pozemskou totožností, nebo vyleďte oknem a zmiste. Jak je libo, řekl čert. Stejně se už s vámi nudím. Načež otevřel okno a vyletěl. Zakroužil nad sousedním panelákem, naposledy vyplázl svůj mohutný jazyk a rozplynul se. Dobrý trik, pravil uznale poručík. Patrně japonský výrobek a výkřík moderní elektrotechniky. Hlavně, že to neviděl náš vašík, dodal Vařecha. To bychom s ním chodili k psychologovi nejméně dva roky.